Dobrý den, dnes krátký ruský pohled na současnou situaci. Dnes 8.10. v 5 hodin 6 minut ráno došlo na Krymském mostě k explozi kamionu. Výbuch byl tak silný, že zničil dvě části automobilové silnice a zasáhl i projíždějící vlak s palivem a zapalil 6 cisteren. Podle vyšetřovatelů zahynuli také 3 lidé, kteří po mostě cestovali autem a byli v okamžiku výbuchu poblíž kamionu. Větším škodám nedošlo také proto, že k požáru vyjeli dvě lokomotivy, jejichž posádky připojili hořící vlak, který pak odtáhli na pevninu, kde proti požáru zasáhly hasičské a záchranné složky. V odpoledních hodinách byl automobilový provoz částečně obnoven, kamiony musí však používat trajekt. Železniční doprava má být obnovena okolo 9. hodiny večerní. Ruská kancelář pojistitelů zatím hovoří o předběžné škodě 500 milionů rublů. Otázkou se stává, jak se na most kamion dostal. Každé nákladní auto musí projet přes stacionární inspekční radiotechnické komplexy ST-6035. Tato zařízení jsou schopná detekovat drogy, výbušniny a chemikálie i 60 dní po posledním kontaktu s nimi. Přístroje zároveň ukazují jak hustotu kovu, tak jeho infračervené spektrum a mnoho dalších parametrů. Tak kde se sakra stala chyba? Dnes byl také jmenován velitelem speciální operace na Ukrajině generál Sergej Surovikin a velitelem východního okruhu generál Ruslan Muradov. Ruští komentátoři si od této výměny letos slibují. Surovikin má podle jejich tvrzení dveře otevřené u nejvyššího, jak se často pánovi Kremlu v těchto komentářích přezdívá, a tedy mnohé věci budou řešeny okamžitě. Zdá se, toto tvrzení opravdu zakládá na pravdě, se dozvíme v budoucnu. Vzhledem k tomu, že to naše lidově demokratická média stejně vyhrabou, řekneme si hned na začátku, že Surovikin v roce 1991 se zúčastnil převratu tzv. Státního výběru výjimečného stavu proti Jelcinovi. Při příjezdu jeho motostřelecké jednotky Tamanské divize došlo ke střetnutí s demonstrujícími příznivci Jelcina, kde byli 3 zabiti a několik dalších zraněno. Samozřejmě tady řeknete, rusácký velitel, který nedbá na životy. On to tehdy byl ještě sovětský velitel a celá tragická událost není zdaleka tak jasná, jak se zdá. V celém davu byla značná část veteránů z Afghánistánu, které v televizním vysílání zavolal na pomoc Jelcinu viceprezident Aleksandr Rudskoj, jež byl sám bojový pilot z Afghánistánu a měl mezi těmito navrátilci značnou popularitu. Došlo k divoké skrumáži, kdy tato část demonstrantů zaútočila na obrněné vozidla improvizovanými zbraněmi. To, že dost úspěšně svědčí to, že jeden z obrněnců zhořel a 8 vojáků bylo zraněno. Potom to byl Surovikin zatčen a 7 měsíců strávil ve vyšetřovací vazbě, ze které byl propuštěn až na intervenci samotného Jelcina, který prohlásil, že to byl jen voják, který plnil rozkazy. Zde nevím, zda toto nebyl od Jelcina jen krok, jak uklidnit dvě znesvářené strany. Po druhé byl Surovikin obviněn v roce 1995 při studiu na vojenské akademii, a to z nedovoleného ozbrojování. Dostal rok podmíněně, ale odvolal se a při dalším vyšetřování se zjistilo, že byl křivě obviněn. Jeho odpůrci tvrdí, že verdikt soudu byl ovlivněn, ale nevím kým. Zúčastnil se druhé čečenské války a pomalu postupoval na žebříčku hodností. V roce 2017 byl jmenován velitelem jednotek v Sýrii. Tam se měl proslavit rázným velením, mezi podřízenými se mu přezdívalo drsňák. Měl velet záchranné operaci, kdy se dostala do obklíčení četa ruských vojenských policistů, několika stovkami muslimských bojovníků. Podle informací syrské rozvědky chtěli ozbrojenci zajmout několik Rusů a nahrát videotypu Kdo uřeže více hlav křesťanských psů. Ruští policajti se však v obklíčeném domě bránili ze zoufalou údatností. No a pak islámským bojovníkům přistál v zádech odřad Speznas. Surovikinovy účast je však třeba brát s rezervou, každý generál si rád při svojí úspěchy svých podřízených. Co se týče Muratova, ten je Tabasaran. Že jste to nikdy neslyšeli? Ano. Příslušník národa, který má 150 000 obyvatel, muslim a ruský generál. Je mu přisuzována velká role při uklidnění předposlední arménsko-azerbajdžánské války a návratu zajatců domů. Tak někdy příště.